po druhé době jsem ani nenatočil jedno video lidičkové. Nahrál jsem to Cobra Kai, to je jenom první video, ale toto je teď druhé. A je to, že reakcia na Vlado Vacha, ktorý rozbil mikrofon a potom nerváko schytal. Ideme na to. Dám si hlasniec a ideme. Ale dobrú hudbu má. Počkaj, pretočíme si to. Aby vedel, že on mal mikrofón. Hej, pojďme se zahrát, jak zkus se nesmát, ale bude to jako reakce, takže jdeme na to. Dobre, zasmáváme to už. Takýmto mikrofónem vydrvať, proklatý, špinavý. A už je polávaný, vidíte ho? Vyjebané program, one. Teda, či už máš ísť do piče? Oka mikrofóny, řekli mi kokot, takéto mikrofóny. A prepáčte, ve škole asi nevím, že spustíme toto video, lebo to má aj nadávky v tomto videu, reakcie, lebo Vlado Vach aj docela nadáva, takže nevím, že si to ve škole pustilo, alebo nevím, ale nevadí, ideme reakce. Aj toto je taký mikrofón vydrbaný, preklatý, špinavý, hnusný. Jo, ešte aj rozumiem mobil. Boha tam už. Keď človek nemá šťast sa ničem, ani v materínej piči. Viete, prečo si zákazníci ZSE objednajú? A ještě vám ukážu, jak jsem ostranej. Vidíte to tam? Nevím, já se docela nevidím, ale už jdeme pustit. Počkej, pretočíme si to. Lidi, nebudeme pozerať toto celé, pokud sa vám toto líbilo, dejte lajčík, odberík a zvonečík. A čau!